Pojďme. Máš mi krás? Jo. Sorry. Já nic nebudu říkat, takže. Pojďte se stříkat. Nemůžu. Ještě finále dneska, vole. To máš na plišáka. Nemusíš plišáka, ty něco? Víš, že nápady to udělat nejde? Já nevím, je to tady, jako. Jedeš? Kde jsou ty fanoušci z Pardubic? Jsou rodiče? No ty brešte, máte. Nějaká myška se má ocásek, ty má chroma na hrudi. Ahoj. Mám na dlapačku. Taky dobrý. Taky dobrý. Jo, ale nevyšlo to. Smejku. Smejku. Dáš mi dvě? Dej mi jednu. Jo, tak mi to tam dej, kámo.